No, hoši, vyjádřete se k tomu vy. Já jsem byl pozvaný, já jsem vás oslovil. No, jak jste se k tomu vyjádřili ty? Já jsem neměl žádný problém s tím rozhodně. Já jsem se bál a bojím se pořád. Já jsem s tím taky neměl zase takový problém, ale trošku se i bojím. Ten strach je asi pochopitelný. No, nemáme, že jo, nemáme. Navíc my víme, že Honza je velice rád autentický. Já vím, že se s ním bohužel ani nepotkáme ještě před natáčením, což mě teda mrzí, že já to mám rád. Vždycky se i v divadle trošku se s kolegy ohřát. Nevím, no, tak na co se nás může ptát, no, tak já nevím. Třeba se zeptat na to, jaký máme vztahy v rodině. toho se trochu bojíme. ale ne, nevím, já netuším vůbec, jako, na co se může ptát. Co to tam děláš? Nic. To stačí, ne, to jste řekli, no, nevím. No tak to řekněte taky. Komplexy z dětství bude řešit no. Prostě, no. Jo, proč bysme to byli? Možná otcovsko-synovský křivdy by mohly zaznít nějaký, jako, to by mohlo být. Nenávidím násilí a podobně. No, dobře, no. Ideální místo tady. No, to je bezvadný, no. A nebo, no jasně, no, nebo, že jo, já nevím, no, jaký byl tatínek, že jo, nebo. Jak nám ubližoval tatínek, že to tak většinou je, že děti si samozřejmě vždycky pamatujou tu křivdu, ale to, co je hezký, na to rychle zapomenou. No, já se ale nechci teďka rozčilovat, tak rozumíte, má to být zábavný pořad. No tak já bych se zeptal třeba mých plnoletých synů, jestli ještě nějak chtějí pokračovat s těma vnoučatama. Ale počkej, ty jsi to nepochopil. Ne, na co by se zeptal pana Krause? Jo takhle, pardon, omlouvám se, děkuji ti, ještě že vás. Na co bych se ho zeptal, jo? Teďka nevím, zkus to ty. Já to podám dál takhle možná. Proč jste se nás pozval takhle, vidět, je málo místa, jako. Ale je to krásný samozřejmě, děkujem. Na co by se zeptal ty? Nevím, ještě musím popřemýšlet. Mě by asi zajímalo, jaký nejoriginálnější dárek dostal od hostů. My jsme teda dneska nic nepřinesli. Ty bys něco přinesl, ne? Já jsem právě nic nedonesl, protože jsem chtěl být originální. Všichni něco nosej, jo. Tak mi nepřinesem nic. Já mu dones komiks, když jsem tady byl kdysi. Navíc nám to přijde levnější, ne? Je to levnější, ne? Já nevím, na co bych se zeptal, no. Jestli třeba dokázal být někdy rychlej. Tak já musím říct, že jsem se těšil, ale jakmile jsem teďka vlastně se do té legendární červené sedačky, tak nevím, lehce se nervózní. Z jednoho prostého důvodu rád bych vlastně pobavil tady lidi, kterých si nesmírně vážím, vlastně, že už tolik let vlastně to sledují a taky nechci zklamat Honzíka, který už to dělá taky nějaký pátek a dělá to skvěle. No. A samozřejmě čekáme na nějakou tu záludnou otázku, že pánové? Já teda... No? Mám docela radost, že je nás tolik, že se ten čas rozprostře, takže to nebude jenom na mě. Takže je super, že já budu doufat, že ostatní budou mluvit snad trochu víc. No a já vás všechny rád vidím, takže jako já se cítím dobře. Já jsem takový nervózní, no, před natáčením. On je zelený ještě totiž. No, ale je pravda, no, že jsme si řekli, že si můžeme vlastně pomoct, no, že si nějak pomůžeme. No. Tady nechci moc práskat, ale třeba Peťa, že ho za začátku říkal, že to je fajn, že sem půjde. A pak najednou, když se podíval na kalendář, říkal, že to tak strašně rychle letí, Ježíši Krista, vy půjde ke Krause, já se trošku bojím. Je to tak? No, trošku, no. Tak je pravda, že jsem jako poprvé v televizi budu, že jo. Takže jo, vlastně v televizi, to je pravda. No jo. A pozor, dneska mají svátek, kluci, Petře. Nechceme vydírat, jo, máme úžasný datum, 22. a my to jde zítra. Já to můžeme říct. Přátelé, nechceme vás vydírat, jo, produkci a tak dále, jo. Dva lidi tady mají svátek, nebudu napomínat. Teda ještě jednou, produkce, jo, nechceme tady vydírat, ale dva z nás mají svátek, jo, schválně, 22.2.2022, magický datum, co? No a den po vysílání toho pořadu má ještě někdo svátek, takže to, no, dobrý. Tak co, jako nic, Nic, člověče.